Škoda se poprvé dostal ke své ráně a tak končí dodávací kolem. Petr Sýkora drží rekord v počtu nastřílených gólů v sezóně, do které se započítávají zápasy ze základní části play-off i play-out. Za záda brankářů dostal 49 puků. Nastřílel také nejvíc gólů v oslabení 28 i nejvíc gólů v oslabení v jedné sezóně 8. To samé platí i o bodech. O první místo se dělí v počtu nazbíraných hetriků v kariéře. Celkem jich má 8. Já jako nesleduju, že to jsou rekordy, nebo nevím o tom, že to jako je rekord a myslím si, že určitě to brzo někdo překoná. Jako já nevím, i když nevím, jestli góly v oslabení, když to je teďka. Teď se oslabení hraje trochu jinak, všichni drží svoje pozice, jak mají, teď bych asi oslabení už se nezahrál, ale nesleduju to takhle, každopádně je to až na ty góly v oslabení, to bylo vždycky v nějakých lepších sezónách, na který vzpomínám spíš jako na dobrou sezónu, jo, kdy jsme s týmem se třeba někam dostali, jo, jak ty góly, tak přitom jsme došli až do finále v téhle sezóně, takže vzpomínám na to jako na tu sezónu, jo? Že to byla dobrá sezóna, já o těch rekordech pořádně ani nevím, takže těžko se mi říká, který těžší, nejtěžší. Určitě se v té době hrálo oslabení jinak, my jsme šli na Letné s tím, že to chceme ubránit a že chceme dát gol, protože soupeř nedává takový pozor, jo? Nebo není tak vůbec zřetnej směrem zpátky, takže to už by teď asi nefungovalo. Rychlost bruslení a střela z první, to byly nejsilnější stránky Petra Sýkory. Určitě to bylo v obruslení, kor v oslabení, kdy člověk musí vystartovat a odjet a na bruslení jsem se jako mohl spolehnout v té době, takže určitě to bylo v obruslení a o nějakým zakončení. No, to já jsem nikdy nebyl tak technický hráč jako některý, jako Tomáš Divíšek, já nevím, třeba Jarda Bednář a tyhle kluci spíš jsem měl jako rychlost a střelu, takže já jsem to vlastně na tomhle s tom měl postavení. Rolinek. Tady je rána Sýkory a puk je v síti. Střela z jedničky v jeho podání byla výstavní. Během kariéry na ní ale hodně pracoval. Dokonce, co se týče střely, tak si mě brali trenéři, ať to byl pan Říha nebo pan Marek po tréninku a vždycky pár střel jsem musel odstřílet, protože jsem dostal prostor na přesilovce na nějakém postu, kde mě chtěli mít na tom postu, takže abych tam fungoval tak, jak chtěli a mohl tam být prospěšný, tak jsem musel trénovat tuhletu dovednost nebo střelu. Parádní střelu potvrdil i v soutěži o nejtvrdšího střelce projektu Extraligová Nej. Hned dvakrát skončil na stříbrné pozici. Puku dokázal udělit rychlost 174 km za hodinu. Dodnes je to jeden z nejlepších výkonů disciplíny. Své zkušenosti a dovednosti dnes pardubickém Dynamu předává mladým hráčům jako trenér. Snažím se tady dělat dovednostní tréninky, kde vlastně akorát tu střelbu cvičíme. A mám na starosti scouting klubu, což mě baví, takže v tom sice neukážu tu střelu, ale zase nějak ten hokej se snažím vidět a řeším to podle toho, podle zkušeností, které jsem měl a co vidím. Zóně ještě Sýkorová prudká rána, vyrovnáno 4-4! My máme tréninky střelby, řešíme střelbu, takže se snažíme na té střelbě pracovat. Snažíme se hledat ty varianty, kde každý tu střelu má naučenou jinak a je potřeba ho ne úplně měnit, ale říct mu nějaký základy, aby ta střela měla nějakou razanci. Tak pracujeme na tom a bavíme se o tom hodně, ne úplně tímhle stylem, ale řešíme to. 8 hetriků v kariéře je rovněž skvělé číslo. Dokáže si na některý vzpomenout? Tak úplně nezapamatoval, protože bych je nevyjmenoval, kde to bylo nebo kdy to bylo. Určitě to je spojený s tím, že ten zápas většinou dopadl dobře a většinou jsme vyhráli hodně, takže tam je vždycky ta euforie, radost toho vyhraného zápasu a určitě člověka potěší 3 góly. Jo, na druhou stranu byla spousta zápasů, kdy se to tahalo a dali jsme góla třeba jako 5 rozhodujícího, nebo to, tak to je pak ještě trošku něco navíc. Většinou, když dá člověk hetrik, tak to bylo většinou v zápase, kdy se vyhrálo hodně. A je to takový jako jiný trošičku. Úspěšní střelci mají své rituály. Měl nějaké i Petr Sýkora. Omotával jsem hokejky vždycky stejně, brusle jsem si zavazoval stejně. A to je takový jako naučený. Neměl jsem to spojený s tím, aha, já minule hrál tak to teď udělám takhle. Ale spíš to bylo tak, že jsem si na to najel, vyhovovalo mi to.
já jsem odehrál spoustu špatných zápasů, to bych to furt měnil, to nešlo, takže já jsem tomu jako věřil nějak, mě to jako k té přípravě na zápas sedělo, fungovalo, měl jsem to, nemusel jsem nad ničím přemýšlet, ale takže jakoby jo, v tomhle z těch věcech určitě jo, dělal jsem věci stejně vždycky před zápasem, ale neměnil jsem to po dobrým a špatným zápase, to ne. Hokej se stále zrychluje a vyvíjí. Jak se za poslední roky změnila střelba? Pomáhají stále novější a novější modely kompozitových hokejek? Tak já si myslím, že ne, posunulo, ale úplně se to dostalo jinam. Já, jako za nás bylo na všechno mnohem víc času, více používala střela příklepem. I celkově na tu střelu bylo mnohem víc času v přesilovce. Teď se ta střela se hrozně zrychlila, střílí se hodně švihem, už je úplně jako jiný styl střelby, z jízdy, žádná jako dlouhá, delší příprava, ale vlastně co nejrychleji ten puk dostat do brány. Změnily se hrozně hokejky, ty flexy těch hokejk už pomáhají tý střele jako sami o sobě, a když to člověk umí využít, tak ta střela je o to razantnější, takže v této době ta střelba je úplně jiná. Petr Sýkora zažil éru dřevěných i kompozitových hokejek. Jak si na nové, lehčí hole zvykal? My jsme teda dlouho sem hrál s dřevěnou, po díl už snad akorát Tomáš Živíšek hrál s dřevěnýma, ten by s nima hrál ještě teď. Ale no, člověk pak zjistí, že když si veme na chvíli tu kompozitovou, tak tu zpátky tu svoji už neunese, takže to je to těžší. Ale ty hokejky jsou fakt úplně jinde, já mám pocit, že se to už teď nehraju, tak to nemůžu úplně posoudit, ale mně přijde takhle pocitově, když takhle tu hokejku vemu do ruky, že to se snad mění furt, jako každý měsíc, že přijde nová, speciálnější a to. Ale horší na tom je to, že ty hokejky mají určitě svoje výhody, ať už ten flex, nebo vlastně ta výroba té hokejky je kvůli něčemu. A je hlavně důležité, aby ty kluci se to naučili využívat, aby to pochopili, o čem to je, ta hokejka v čem jim je schopná pomoct. A právě teď je to všechno dělané na tu rychlou střelu, a tam je potřeba ta váha těla, takže správně. A tahle hokejka nepomůže té starší střele, co jsme měli my, tak tam vlastně ten flex člověk nevyužije a ta střela nemá takovou razanci, takže určitě se to posunulo hrozně moc za mě.